Již více než 3000 let jsou mezi námi. Leckdo si jich ani nevšimne, ačkoliv jejich energie ovlivňuje věci kolem nás. Otázka první. Jak? Jak menhiry vznikly? Co je ti do toho? Jak poznáte, že před vámi stojí menhir? Je to víceméně hranatý kámen, většinou postavený na výšku. Bývá sám. Pokud je jich na místě víc, vytvářejí podivné formace, kruhy, řady, úhelníky. Otázka druhá. Kde? Kde můžeme menhiry najít? V Čechách bychom je dnes našli na severozápadě, na Litoměřicku, kolem Džbánské vrchoviny a v Pražské kotlině. Co se týče Evropy, jsou to oblasti, kde dříve sídlili Keltové, střední Evropa, Britské ostrovy a Bretaň. Na Zemi jsou ale i jiné kontinenty a na každém z nich by se nějaký ten menhir našel. Je to tu zkrátka na kameni kámen. Třetí otázka. Kdy? Stáří prvních menhirů se odhaduje až na 6000 let. Teprve po nich vznikly egyptské pyramidy a mezopotámská města. Otázka čtvrtá. Kdo? Teorií na to, kdo je autorem menhirů, je mnoho. Ani jedna z nich však není potvrzená. Vydali jsme se do jednoho středočeského města, abychom zjistili, co si o tom myslí veřejnost. Dobrý den, prosím vás. Kdo podle vás postavil menhiry? Já nevím, ale asi to byl Harry Potter. Já nevím. No to já nevím. Nějaký pračlověci nebo Keltové. Prosím vás, kdo podle vás postavil menhiry? Cože? Kameny šly sami. Já? Jogín z vesmíru. Jednoznačně mimozemšťan. Jak vidíte, názoruje jak hub po dešti, my ale máme stopu. A tady stopy končí. Doktor Pavel. To je opravdu světově uznávaný odborník na tajemné kameny. Škoda. Problém tedy zůstává nerozřešený. Otázka pátá. Proč? Pravé důvody vstyčování menhirů jsou stejně jako jejich tvůrci sami dosud zahaleny tajemstvím. Máme však několik teorií. Možná jsou to památníky významných událostí. Nebo pravěké obětní místo. Také mohly sloužit k počítání času. Úterý, středa, čtvrtek, pátek. Víkend! Byla to astronomická observatoř, nebo jimi lidé vytyčovali své pozemky? Či snad se kolem nich soustředí energie? Kdo ví? Pravdu se asi nikdy nedozvíme. A nakonec